Přeji dobrý den. Zdravotní stav už mi dovoluje začít natáčet, aspoň doufám, že tak se omlouvám za nějaký občasný zachraptění nebo něco. Další věc je, aktualizoval se Farming Simulator, aktualizoval se mi ovladač grafické karty a všiml jsem si, že mi to zase trošku pocukává. Nevím, co s tím nastavením pořád mám dělat. Vždycky si to nastavím tak, aby mi to necukalo a přijde nějaká aktualizace. Takže se omlouvám i za to, pokud to občas cukne. Tak, takže my máme říjen, pole už jsou, nebo ostatní pole, kromě toho jediného sklizeného, máme zralá. Takže já jsem schválně tam nechal takhle 7:30 ráno. Minulý měsíc jsem si akorát odvez produkci ze skleníků, na už tu máme nějaký 23 tisíc. A my se pustíme hned do té sklizně, protože mám sklízet 5 polí, takže čím dřív začneme, tím lépe. Tady máme soju, tohle všechno budeme sklízet adaptérem kukuřičným, nebo teda na řádkový plodiny, takže asi začneme tou sojou, protože ta bude rychlej, máme trošku větší tenhle ten adaptér na ty klasické plodiny. Nastartují, zvedneme ličtu. Jestli má ještě smysl svítit, asi ne, ono už je vidět docela dost. Takže já přejedu na to políčko, traktor s vlekem budu řešit pak, no koukám, je to pocukává prostě. Což je nemilé tedy, no. Ale jako říkám, to nastavení já vždycky celý projdu, zkontroluju to, jestli to opravdu se tam něco nezměnilo, zkusím něco snížit, tak aby to nebylo moc na úkor kvality. A výsledek je, že to stejně občas drobně. Tak pokud to bude jenom takhle trošku, tak se to ještě snese. Ale... Tak, opatrně tady nesejmu tu lampu. Ta lampa by to vydržela, ale ta lišta by nemusela. Tak, jsme zde. Tady s těma úlama... Je to, ty 4 úly je málo. Tak a teď jsem si tady poničil, odřel jsem si kapotu na háru. Ty 4 úly je málo, protože se podívejte, kolik já mám toho medu za těch několik měsíců. To prostě vůbec nemá smysl 4 úly. Já jsem si myslel, říkal jsem si aspoň něco, ale ono to fakt nemá význam. Tak, takže tady zapneme kombajn, dáme dolů lištu a jdeme na to, protože čím dřív to sklidíme, tím lépe budu moct přejít dalším činnostem, jako připravovat pole, všechno to teda všechno. Po těch slunečnicích a kukuřici to budu muset zmulčovat, bo tady doufám, ne, no nevím, uvidím, ona mi to mapa řekne, jestli to má mám dělat nebo ne. No a případně nějaká aplikace vápna, orba bude potřeba určitě. Teď nevím, jestli se musí orat i po kukuřici, ale uvidíme. Uvidíme, tady to políčko, mám ty, tato políčka jsou malá, takže to budou sklizená. Hned tam s tou slunečnicí, ta dokoupená. To bude trvat trošičku déle, jsou přece jen o maličko větší, ale stále to hlavně bude užší adaptér, ale i tak si myslím, že to bude docela rozumně. Dneska to nestihnem všechno, nemyslím tento den jako v říjnu, to musím sklidit všechno, ale myslím jako, že tento díl nestihne všechno, protože i když vám to zrychlím, dám do timelapsu, tak přece jen 5 polí je hodně. Navíc si myslím, že při tom pátém už by to asi polovinu lidí nebavilo, koukat na to samý, jak tady jezdí kombajn po poli.
ale třeba se pletu, nevím. Tak, takže tady máme. Tak, teď tady musím nějak rozumně couvnout, já to tady vám přes tu trávu. Bych si tam trošku lépe nějak najel tady na ten kraj. Doufám, že se nechytne o stromy. Nevím, budu muset zase vykoumat teda nějaké jiné nastavení grafické karty, aby to nevypadalo ošklivě a nepocukávalo to. Tak. Je to jako smutné, jo, protože já jsem kvůli tomu upgradeoval, konkrétně kvůli Farming Simulator 22, jsem upgradeoval grafickou kartu. Neříkám, že mám něco nejvýkonnějšího, ale máme RTX NVIDIA a stejně je to málo. Tak já už nevím, co bych měl pořídit. Tak. Takže tím máme úvrať. Zase bláznivý srnky. I tady budou lítat. Já nevím, mně přijde, že tady jako mají jedinou funkci otravovat. To není jinak možný. Vždycky se objeví prostě, já nevím, normální srnky by od toho kombajnu utekly a ne, aby mu běhali před lištou pro boha. Jo, ano, chápu, že nějaký mláďata by zůstali schovaní prostřed toho porostu třeba, ale tohle nejsou nějaký srnčata, jo, to jsou dospělí, no, nevím. Tak. A já si myslím, že když teď zase se přepnu do kabiny, že to bude cukat, ale uvidíme, třeba už se hra zpamatovala. Takže já to asi nebudu teď jenom prodlužovat, okecávat, dáme zbytek tohle pole timelapsu a pak se přihlásím zase, až půjdem teda vyměnit adaptér, protože i když naplním zásobník, já zase přivezu prostě vlek, ten tady odstavím na kraj pole, do toho to budu sypat. Takže až skončím sklizeň na tomhletom poli, tak opět skončí zrychlená část a budu dále komentovat. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. From town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight, yeah. The sky. We are here.
Tak jo, takže já mám plný zásobník, ale co koukám, jiná věc je, že mě dochází pomalu, ale jistě nafta. Nevím, jestli vůbec dojedu k pumpě s tím teda, takže změna plánu, vůbec teď se nebudu pokoušet teda přesýpat to zrno. Je to sice divný jezdit tady s plným zásobníkem, ale pro mě je teď drobátko podstatnější dojet na tankovat, jestli tam zvládnu dojet. Proto tady můžeme vysypat rovnou do sila. Ano, je to sice divné, ale proč ne? Aha, to by mě to muselo ovšem dovolit, že? Tak pardon, já si musím zapnout nápovědu, protože... teď jíčko. Já tam mám manuální vykládání, takže kvůli tomu jsem si zapínal tu nápovědu, že mi to samo nezačalo sypat. Doufám, že tím vykládáním nevyčerpám ten poslední zbytek nafty. Nevím, proč tady blikám, když jsem na té farmě sám úplně, ale dobře, já tady asi skoupím i ten drtič, abych měl méně, nebo potřeboval méně prostoru k manévrování, tak jsem to chtěl říct. Doufám, že mi ta nafta dojde těsně na křižovatce, to by bylo výborný, bych tak zablokoval půlku vesnice asi. Tak. No, ještě to nemáme celé sklizené, jestli jste si všimli, kousek mi tam zbývá, takže ještě nemohu potom přehodit adaptéry, ale musíme to ještě dokončit. Hold, mě to nevyšlo, bohužel, té nafty jsem si drobátko nevšiml. Tak. Taky jsem tu lištu mohl nechat u toho pole, no, když už, ale zapomněl jsem na to. Tak, jedy něco, je daleko, a nic. Proč já jdu tudy, nevíte? Protože jsem hloupý. Jedu do obchodu místo do benzínce. Tak se tady ještě musím vykroutit. Teď něco jede. Zákon. Tak tebe jsem bohužel omezil. Máš smůlu, kamaráde. Potřebuju natankovat. No ani tohle ti nestačí, tak. Já potřebuju zase manuálně, mám i tankování, takže hezky vystoupíme. No, penízky ubývají, takže se asi tankuje, počítám. Tak. Proč? To u toho musím stát? No tak jako je to logický, že jo? Tak tu pistoli bych tady takhle vytrhl, tak asi... asi by to netankovalo dále, že? Tak, dobrý, to asi už bude všechno. Tak, teď máme teda plnou nádrž. Já musím teda trošku couvnout. A tam jede auto, projede? Asi neprojede. Tak, musíš za náma. No a hurá zpátky na pole. Vem to tady tou zadní silnicí, akorát tady se budu muset uhnout, ať projede ta dodávka proti. Doufám, že tady nezůstane stát. Naštěstí, ne?
Onem prý z hlavní silnice. Tak, super. Teď už bychom neměli nikoho omezovat. Nebo já můžu vypnout. Tady budu plašit s ním tak hledat ty srnky. Končíme kosení soj nebo sojových bobů a pak se vrhneme asi na kukuřici, protože ta slunečnice to je vlastně to poslední, co já potřebuji, to je až úplně nakonec, jenom tu mám na zisk, nemůžu ji použít pro prasátka, takže tu klidně, v nejhorším, kdybych to nestíhal v říjnu, tak ještě v listopadu myslím, že stále jí mohu sklidit. Když to kukuřici, o tu bych nerad přišel, kdyby třeba bylo špatné počasí a já už nemohl sklízet, kdy začalo pršet, tak samozřejmě to by byl problém. Takže pokud to nestihnu sklidit listopadu, tak už mám smůlu. Tak, takže ještě takhle ta trošička soji, co tu zbyla. No a tím máme soju pro letošní rok z krku. Já se pak podívám ještě na stav toho pole. Jestli mi to teda píše, že bych to měl taky brát s umlučovačem, i když popravdě mi to teda nedává smysl. Tak, co to píše? Sklizeno, plavé rostoucí. No, tak plavé rostoucí to je vždycky do ráno. Ono to vlastně nepíše, potřebuje zmulčovat, ale máme pohnojeno 0, vápno to nepotřebuje, což je dobře, no ale tím mulčováním pravděpodobně, kdybych to nezmulčoval, tak asi o těch 5% k výnosu přijdu, takže stejně to budu dělat, no nic, vysypeme tady 132 litrů. Sojových bobů, což není mnoho, ale každá troška se počítá. Tak, zase opatrně, ať to áro ještě víc neodřu. No a musíme teda vydělat nějaký korunky. Já bych teda, až prodáme tu soju, tak bych asi využil peníze a udělal teda jednak obměnu toho traktoru. A jednak teda pokud ještě zbydou další peníze, tak pardon, zase zapomínám, že když couvám, tak musím na druhou stranu točit. Když zbydou peníze, tak bych ještě teda koupil nějak větší počet těch hůlů, protože tohle to je opravdu málo. Znamená, když si dáme shift P, zvířata, včely, tak aspoň tohleto za těch 12,5 tisíce bych tam chtěl postavit. No to je 10 hůlů, což není stejně jako mnoho, jo, když to tak vezmu. Ale tohle to stojí, no to už je lepší, protože ono, když to tak vezmete, tak to nestojí o tolik víc a je tam 33 hůlů, takže asi hold, to je jediná rozumná možnost, abyste z toho vůbec něco z těch včelek měli, no. Tak. Jako teď na zimu už to samozřejmě nedává smysl, jo. Pole už dál nekvětou, takže další med produkovat letos nebudem. No, tož já nevím, jestli to počítá i z nějakých trávy tady okolo, ale docela bych tomu nevěřil.
Tak, musíme odpojit. Chám to tady před těma špalkama. To nechci. Dveře chci, tak. Musíme odpojit. I když tam žádná lišta to neukazuje, tak. No jasně. Hadice nejsou z druhé strany vidět. Jsou, aha, dobře. Tak. Tady teda couhneme sem. Nebo couvnu a najedu sem, tak. Připojíme adaptér na kukuřici a slunečnici. Já zase musím tam dolézt. Tohle připojit, tohle připojit. Ještě to rovnou vyzkouším, jestli to funguje. Jo, funguje. No a můžeme se vydat na kukuřici, jestli se tady nějak otočím. Tak, kukuřice samozřejmě už by mělo být o něco více než té soji, přeci jen mám dvě pole. Už si teda nepamatuju, jak to bude přibývat, ale máme to, aspoň doufám, na 100% to pole, takže to nějak mělo jít. Tam teda vylezu na to pole ještě, abych nekecal blbiny, ale myslím, že jsem to pohnojil, co to šlo i udělal všechny postupy, které jsou nutné k nějakému tomu maximálnímu disku. Tak, já ještě než se do toho pustím, tak teda podíváme. No, plus 100%. No, dobře, tak jo, no, tak. Takže to zapnem a jdem na tu úrač, no. Vypadá to jako divně, když to takhle neberu po těch řádcích, jo, ale snad mi to odpustíte. A už jsem se zase k ostrom. A jo, no, mám to pole příliš, jako snad teda příští sezónu to budu moc sít někde, kde nebudou překájet mi stromy. Samozřejmě další možnost je ty stromy pokácet. No, no, no. Tak. Takže objedem asi dvakrát úvrať a pak to už teda budu brát tak, jak bych měl, to znamená tak, jak to bylo zase to. Což znamená takhle na šikmo vlastně, no. No, jako souběžně tady s tou silnicí. Takhle v tomto směru vlastně budeme jezdit. Tak je to správně. Teda takhle to není správně, protože takhle se netrefuju na ty řádky, jo. Měl by je takhle trošku víc vlevo. Brát jenom 4, ne 5. Jak to tady vyčúraně dělám, využívám záběru lišty, ale lišta je čtyřřádková, ne pěti.
Tak, kolik máme? 29%. Takže to budu muset teda vysypávat asi víckrát, to nebude. No i když na dvakrát to možná vyjde taky, ale myslím, že toho bude větší množství než těch sojových bobů. Tak. Dáme ještě jednou kolem dokola a potom zase dáme zrychleně zbytek. No, co dále? Dále nás čekají po té sklizni takové ty běžné práce tady. To znamená, budu to muset zmulčovat, co bude zorat, nebo co bude potřeba zorat. Pokud bude někde vápno, aplikujeme předtím vápno, pokud nebude, aplikujeme mrvu před orbou. No a pak se uvidí. Pak se uvidí, co se stihne do zimy, protože ono přece jen, jak budu mít těch polí více, tak asi všechno možná nestíhám, no, do zimy. Něco možná bude muset nechat do jara, uvidíme. Uvidíme, zase na druhou stranu ta pole jsou malá, takže pořád je šance, že bych to mohl zvládat. No, jakože bych houfně zahájil nákup větší techniky kvůli tomu, to rozhodně ne, jednak na to nemám. A jednak zase ta pole nejsou tak velká, abych přecházel z nějaké té průměrně 4-5 metrové techniky, co tady mám, na nějakou, já nevím, 7,5 metrovou třeba. To fakt nepotřebuju, si myslím. Nikomu z vás to možná vadí, ale já si myslím, že pokud někdo sledujete delší dobu, tak už moc dobře víte, že mě baví hrát spíše s tou starší, menší technikou, než s větší. Ano, to tím nechci říct, že by nebyla starší, větší technika. Samozřejmě byla, ale pro mě to není ono. Takže já jsem objel ty dvě úvratě, takže já si to tady asi proseknu někde ve prostřed. A zbytek teda tohle pole si zase dáme zrychleně. A tentokrát už to nebudu ten timelapse přerušovat. Nafta mi už snad znova nedojde a ani teda, když budu, si sem přivezu ten traktor s valníkem kvůli vysypání, tak to stále nebudu zpomalovat. Přihlásím se opravdu, až toto pole bude hotové a budem přejíždět na to další.
Tak jo, takže první pole s kukuřicí máme sklizeno, já to tady vysypu. Vyjde to? Ne, nevyjde. Vysypu to do vleku, ať začínáme s prázdným zásobníkem na druhém poli a hned přejedu tady vedle. Omlouvám se za ten šílený nájezd s traktorem, popravdě jsem si neuvědomil, že je tam takový strašný svah. Samozřejmě normálně bych tam neprojel, asi bych se převrátil na tom bočním náklonu. Tady dolů bych sjel, to samozřejmě to jsem sjížděl rovně. To bych sjel, ale tam ten náklon, to jsem nevychytal. Já to tady vemu po straně, tam vím, že je ten svah menší. Rouru sklapneme a budeme to objíždět směrem s rourou do pole a tu vrať klidně a začneme tady takhle podél plotu. Mělo by to být v pohodě. Tak. No takže tohle to je asi poslední pole, které dneska sklízíme. Navíc se už dnes nedostane, i tak se obávám, že to video bude dosti dlouhé. Nevím, už si nepamatuji, jestli jsem minulou sezónu natáčel sklizení tří polí v jednom dílu nebo ne. Ale nějak to, buď to teda sestříhám, nebo to nechám dlouhý, jako no, tím, že je to komentovaná série a já to vlastně zrychluji, nebo aby to video nebylo tak dlouhé, tak to právě dosahuji pomocí těch timelapsů, tak se mi příčí vystřihovat ještě kusy, jo, ale takže buď to nevystřihnu, případně se rozhodnu čas nechat na další díl. Uvidíme, jak to vyjde. Nedokážu odhadnout. Nezapsal jsem si, kdy jsem začal nahrávat, takže netuším, jak dlouho. Ale nemusíte mít obavy, o sklizeň nepřijdete. Ještě nás totiž čekají dvě pole se slunečnicí. Já tady jsem vynechal kousíček, ale tak jako co, můžu se tam vrátit, ale že by to bylo životně důležité, to se ne. Jinak teda trošičku mě překvapuje tady na té mapě, že je ta kukuřice tak strašně vysoká, já teda nevím, jo, ale abych ji měl takhle skoro až nahoru nad čelní sklo, to mně nepřijde příliš. To je nějaká asi speciální odrůda zmutovaná, vyšlechtěná, nevím. Většinou neroste ta kukuřice, aspoň, já nevím teda, jestli je to záležitost odrůdy taky, ale jako co, tak vídám, že kukuřice, tak takhle vysoko to nenaroste, no. Tak, 42%, no tak minimálně na tu jednu úvrať mi to vyjde. Na dvě asi bohužel ne, což jsem si původně myslel, ale tak nevadí, no tak. Jak to vyjde, tak to vyjde, no. Tak, ještě tady uděláme tenhle tu smyčku a máme to jednou oběté kolem dokola. Zase musím dát bacha na ten strom. Stromy. Jsou tady dva. Tři dokonce. Tak. No a můžem teda se pustit na druhou úvrať, protože tady jsem začínal v tom rožku. Vidíme, jak to vyjde.
Kdybych skončil tady někde, tam má místa dost, tam mi to nevadilo. Tam mezi, u těch stromů, tam už je to špatný. Takže když tak se musím zarazit včas. Tak. No a pak to samozřejmě budu zase brát, tak jak bych měl tady pořád cíl, ale musím si to udělat místo, bohužel, jinak mi to nevyjde. Nebudu se muset na koncích otáčet. Tady by to ani tak nevadilo, jo, ale spíš tam na tom konci to vadí. Jo. Tak. Jinak co se týká mé druhé série z Farming Simulatoru 19 teda teď myslím, to znamená sladké hospodaření, tam prosím vás mějte trošku strpení. Tvorba toho timelapseho dílu je poněkud náročnější časově. No, hlavně teda kvůli editaci, jednak teda se to delší dobu natáčí, protože je to celé zrychleno, ale to je to nejmenší, jo. Ale hlavně ta editace, najít písničky, sestříhat to, dopsat komentáře, vám můžu říct, že s přípravou toho jednoho dílu, když to tak sečtu, tak strávím dohromady o toho dílu takového půl dne. No, a tím myslím čistého času opravdu půl dne, včetně teda toho hraní, jo, tím nevyslím jenom tu editaci a psaní titulků. Takže opravdu kvůli jednomu dílu půl dne musím sedět v celku u počítače, aby plus samozřejmě čas, který se zpracovává to video, ale to už dělá počítač sám, u toho už si nemusím. Blbý je akorát, že toho času nemůžu využít třeba, že by hrál něco jiného, to prostě nelze. Mám jenom jeden počítač a když je vytížen zpracováním videa, tak už nic jiného dělat nelze. Teď jsem najel pěkně blbě, říkal, že zrovna tady nechci skončit, takže já zase couvnu. To nebyl dobrý nápad takhle a udělám to, jak to udělám. Abych nemusel s tou roverou se otáčet, tak já se asi otočím tady a budu pokračovat zase zpátky v tomto směru. A tamhle dole teda skončím někde tam. Tam bychom to... vysypali a budeme pokračovat i dále. Ještě tady to snad vyjde na konec toho řádku, doufám aspoň. A když ne, no tak se uvidí. Už můžeme vyklopit výlužník. No, nevyjde. Nevadí, trošku zpátky. A vystoupím do běhnu. Pro traktor, tentokrát to teda posívě v obědu, už to nebudu brát tady stezku smrti nějakou, jako minule. Mně to prostě vůbec nedošlo, že je to tam tak strašně nakřivo, no ale tak. Já to asi nebudu objíždět ani tudy, kudy jsem měl s tím kombajnem, prostě to vemu po cestě. Kukuřici asi zakrývat plaktou nemusím, ta je těžší, tu nám to nevyfouká, jsou přece jen větší zrna. A tak rychle tady nefrčím, takže. Tak. No, teď máme krásně tady barevné stromy, ale dlouho to nepotrvá. Příští měsíc je listopad.
Začne nám to opadat všechno, no a pak už bude takový smutný, no, zimní. Tak, přesedneme do kombajnu, přesypeme a burník, tak. A zbytek si opět dáme zrychleně. No, já jsem to přesně čekal, že to nevyjde, a taky, že jsem nebyl zklamán. To bych neměl chodit předtím, no já to teda nemám zapnutý, ale dobře. Takže pochopitelně, jak je zákon Barfiho, zákony fungují 100%, takže pochopitelně tady zbylo opravdu kousíček, pár litrů, ale co se dá dělat? Pár rostlinek z toho dá, bude mít opravdu jenom pár litrů, ale hold. I to se stává. Na střechu nepotřebuju, ale jenom do kabiny. Tak. Vejde se to ještě ze toho leku vůbec? Nevím. Nevadí, co se nevejde, přesypeme z kombajnu a to.
Nevejde. Nevadí. Tak, dojedem ten řádek a to rovnou vysypu z toho kombajnu. Podíváme se teda nejdřív k prasatům, jak to, jak na tom jsou, jestli se bychom něco neměli hodit rovnou jim. No jo, já taky slámu dělat nechci, jsem si neuvědomil, že to nejde sklopit, dokud nevysypu. Ta hra není tolik inteligentní, bohužel. Tak, vrchneme se na ty čuňata, pardon, autosave, tak. Základní krmivo má ještě spousta. Moje otázka, jestli já příští rok vůbec budu muset ještě sít právě nějaký tu základní krmivo. Já myslím, že ho mám zatím dost, ale možná, že budu muset stejně, protože plánujeme přece ten chov rozvíjet. Kolik vůbec těch salát? No, už se narodila další salátka, takže už máme 3x14. Šmarja, kolik, neumím počítat. 33x4 je 12, 42 prasat. Pokud moje počty nefalírujou nějak. Tak. Tak, trefil jsem to. Netrefil. Proč ne? Jsem moc blízko, nebo co? Ne. Asi jsem moc blízko. No, teď už. Už jsem se trefil. Tak, já ten kombajn zatím nechám tady někde stát. Klidně nastartovaný, to nemá smysl, abych... Stejně za chvíli ho povezu uklidit a ještě sem dojedu s tím foršeritem, nebo dvěma foršerity, foršerit traktory, foršerit vlek. Vysypeme to a tím máme pro dnešní den plán splněn. Ještě není ani poledne, takže se dá říct, že sklizeň stihnem celou říjnu. Tam je ta jáma na tom poli, já ji nesmím zapomenout do příště zahladit, ale já určitě zase na to zapomenu. Jsem si říkal už loni a taky na to nedošlo. Tak, já si budu muset přehodit sklápění na druhou stranu. Prava. Aha, já jsem asi doprava měl, jasně. No, vypadá divně, jak to tady sypu na zem. Ono je tam ten fukar, no, ale jako... I tak. No, teď jsme teda... Plní zásoby by se dalo říct, kde máme nějaký stav 8416 pšenice máme, sojových bobů 3700 litrů a 15 000 kukurice. Čirok už nemám, ne, čirok už nemám, letos jsem ani čirok nesázel, tak protáhnu se tady a doufám. Takhle obkroužím stromeček, ani ten lek nebudu odpojovat, není důvod, jenom vypnem motor a odvezem kombajn, no nebudu ho mít ještě ho umažu na tu slunečnici, takže já vlastně ani ho nemusím uklízet, já jenom přejedu tady k poli, si teda trefím nějaký výjezd a připravíme si ho na příště, na tu slunečnici. A to jsem si teda vybral cestu, asi tu nejsložitější, co tady mám zrovna. Tak. Si to můžeme vzít tady. Tak, můžeme začít tady příště, ne takhle.
Asi nějaká jáma. Tak, takže já tady zastavím. Pro dnešní díl se s váma loučím. Doufám, že se vám sklizeň líbila, nebo první část sklizně. Budeme pokračovat zase za týden. Mějte se a ahoj.